Tak vás tady všechny vítáme. Můžete si nalézt místa. Třeba se najdete nějaké volné místo vedle někoho, s kým se můžete seznámit. Seminář splní účel. Klidně ještě tu jsou vepředu nějaká volná místa, můžete klidně přijít do první řady, my moc neprskáme. A tak máme teď tady spolu hodinu semináře, jmenuje se to od rande do svatby. A tady to je Anička, moje žena. Můžete jí zatleskat klidně. A Anička je taková modní odborník. Ne, ona má vystudovanou angličtinu, takže normálně překládá. A jakoby překládá ne věci, ale jako text a slova. A potom fotí svatby, takže pokud se vám třeba tady vám ten seminář nějak pomůže a chtěli byste Aničce finančně pomoct, tak potom můžete si objednat jako fotografku na svatbu. Známe se spolu asi nějakých 8 let. Já furt ubírám 8 nebo už 9. A jsme ženatí od 23. září loni, to jsem ještě nezapomněl tohle datum, tak na tvoje narozky, no výborně, tak my zrovna budeme slavit výročí a ty budeš slavit narozky. To jsi to hezky zhrnul, to je dobré. Náhodou někdy nevidím. Tohle je Ondra, můj manžel v celé své kráse. A je to super muž, vystudoval informační technologie, ale pracuje v církvi, pracuje s mladýma lidma a má to moc rád a to byla jedna z věcí, která mě na Ondrově hned zaujala, že jsem viděla, jak moc má rád lidi. A Ondra má taky rád kablíky a počítače, USBčka a všechno, já moc nevím, co k počítači patří, bedínky, právě, no. A všechno, co k tomu patří. A zajímavá věc, bude si o vás pamatovat, jaký máte typ telefonu, kterou verzi systému v něm máte, ale možná si nebude pamatovat vaše jméno, tak už předem se za něj omlouvám. Já si nepamatuju jména. Vždycky soustředím, jak řeknu moje jméno, abych ho řekl správně a pak neposlouchám toho druhého. Tak, my jsme byli požádáni, abychom zde měli tento podobný seminář jako loni. Kdo jste byli loni na našem semináři o chození? Love Stories to myslím jmenoval. Pár, jo? Super. Tak, dneska to bude trošku jiné. Aničko, v čem to bude jiné? Či už jsme jeli takový moudří potom, jo? Skoro roce manželství. A my jsme si říkali, jako... Právě, my všechno víme. Už prostě můžeme konečně tu moudrost jako předávat dál. Takže už se těšíme, že si dělám srandu. Proč se nikdo nesmíje? Tak si dělám srandu, to je vtip. Já vždycky řeknu, když si Anička dělá srandu, tak na vás mrknu. A my jsme dneska chtěli mluvit o vztazích a o chození a rozdělili jsme to do takových tří částí. Je to, když si někoho hledáte, když už s někým chodíte a přemýšlíte, jestli se s ním rozejít nebo jestli ho požádat o ruku. A potom třetí nějaká příprava na manželství nebo pokud už nově v manželství jste. Takže každý si snad přijde na své a odnesí si aspoň jednu věc, doufám, která bude pro ně úspěšná, prospěšná a která vám třeba jednou poslouží. To je naše takové přání. A my nemáme úplně... My ty věci, které budeme říkat z našich zkušeností, takže pokud něco, jako budeme říkat i věci, které jsou pravda a prostě to tak platí, ale budeme spoustu říkat z našich zkušeností a pokud třeba to budete prožívat jinak, nebo jste to prožili jinak, tak to neznamená, že to je špatně, ale budeme se snažit předat to, co jsme se v tom vztahu, co se v tom vztahu učíme, co nás Bůh učí a tak dále. Přesně tak. Úvodem. Jsem si vědom toho, že napětí v této oblasti je ve společnosti veliké, že není to úplně lehké si partnera najít, potom s partnerem mít celý život šťastný vztah a šťastně umřít. Víte, že dneska se rozvádí už 2/3 manželství, snad v některých oblastech dokonce. Dokonce v některých zemích se rozvádí více křesťanů než nekřesťanů. Takže to, že si někoho najdete, vezmete se, budete spolu šťastní až do smrti, ta pravděpodobnost je docela malá. Velmi nízká, protože navíc spoustu lidí, co spolu zůstanou, protože by měli, ale nejsou šťastní. Takže my bychom dneska rádi, aspoň maličko nějakým malým příspěvkem pomohli k tomu, aby ten váš vztah,
když si někoho najdete a když budete na tom stavu pokračovat, aby byl třeba o něco šťastnější, o něco zdravější, aby v centru toho vztahu byl Bůh. A jsem si vědom toho, že spousta z vás v tom může prožívat a prožívat napětí a že to není lehké. A my nemáme lehké odpovědi na to, jak si někoho najít, jak někoho zbalit, jak někoho někam pozvat, ale máme nějaké principy, kterým věříme a které nám ve vztahu pomáhají. Prvním z nich, to bychom rádi začali tím, a asi to bude aplikovatelné na všechny, ať už s někým chodíte nebo ne, ale rádi bychom zbořili ten mýtus toho pravého. Ten pravý, ten jeden člověk, kterého pro vás Pán Bůh stvořil, který na vás někdy čeká a je přesně to, co vy potřebujete. Je ten poslední puclíček, který chybí do vašeho úžasného díla. A tak já věřím, že tak to není, že Pán Bůh není tak krutý, že by vybral jednoho člověka po celém světě, kterého vy musíte jít a najít a pak konečně budete úplní a celý a šťastní. A tak já si myslím, že to je na nás takové břemeno. V křesťanském světě se o tom hodně mluví, musíte si hledat toho pravého, toho jednoho, který pro vás tam někde čeká, ale já věřím, že dva lidi, pokud oba milují Boha, tak bude to lehčí nebo těžší, záleží, kdo ti lidi jsou, ale na tom vztahu se dá pracovat. A dneska budeme mluvit o nějakých takových věcech, které třeba můžou být nebo nemůžou být ukazatelem, jestli ten vztah fungovat bude nebo nebude. Já se omlouvám, mluvím trochu rychle od Ostravy, tak možná když tak klidně jako mě nějak jako zpomalujte, jo? A no, pokračuj. A takže my to, o čem budeme dneska mluvit, budeme předpokládat, že se člověk stává tím, jak zraje, se stává tím pravým a v podstatě je na vás, koho si vyberete, koho si vezmete, pokud ten druhý s tím bude souhlasit. Věřím, že se může vám některým stát, že vám Bůh řekne, koho si máte vzít a ideálně nejít rovnou a říct mu to, že vám to Bůh řekl, ale ideálně pak nějak se snažit ho získat, ale věřím, že vám to Bůh může říct, že vás může nasměrovat někomu konkrétnímu a to se může stát, ale nemyslíme si, že to tak je vždycky. Myslíme si, že často to záleží na nás a Bůh nám to z nějakého důvodu neřekne, protože třeba by to znamenalo, že pak všechno pokazíme. Že naše rada nás jako neskušených může být, nesnažte se hledat toho pravého, ale zkuste být tím pravým, což znamená, že budete nejdřív hledat Boha, vztah s Bohem a potom až ten zbytek věcí se nějakým časem jako dostaví za nějaký čas, věřím tomu. A což pro mě, když jsem ještě než jsem chodila s Ondrou, znamenalo, že jsem se snažila nechat Boha, aby tvaroval můj charakter a ono to jako nikdy, tahle práce nikdy není úplně dokončená, jo? Takže máme všichni dost prostoru na to se zlepšovat nebo nechat Boha, aby měnil naše srdce a náš charakter. A pro mě to bylo velká pomoc, pro mě byla, když jsem si vzal knihu Přísloví, já nevím, jestli víte, to je ve Starém zákoně, taková kniha, která je plná moudrých rčení a přísloví, takové rady pro člověka, jak žít život, který se Bohu líbí a který je úspěšný. A pro mě to bylo super, protože někde jsem to slyšela, není to z mojí hlavy, nejsem tak chytrá, ale někde by někde poradil, že si mám zkusit ke každému verši v té knize přísloví namalovat nějaký obrázek. Budu mít nějakou legendu, třeba tam jsou různá přísloví, třeba o našich slovech, o našem myšlení, o našem srdci a ke každému tomu tématu si udělám třeba srdíčko, srdce, slova, pusinka, mozek, jo. A tak jsem si ke každému tomu verši kreslila obrázek, abych věděla, jak kdyby čeho se to týká, což znamenalo, že jsem nad každým veršem přemýšlela. Občas Pán Bůh mi ukázal, hele, to je možná něco, na čem bys měla zapracovat, to možná je něco, v čem nejsi úplně silná. A já jsem se jako modlila za ty věci a nechala jsem Boha, aby, i když to není úplně příjemné, nechala jsem ho, aby mi ukazoval, co, na čem potřebuji pracovat, co mě učiní jednou tou pravou, i když jsme řekli, že na pravého nevěřím, ale jednou tou manželkou, která nebude příkořím, nebo přítelkyní, která nebude příkořím, ale bude povzbuzením pro svého manžela. Ačkoliv to není jako 100% a dokonale nikdy. A jo. Tak. Když se pustíme do těch samotných věcí, máme několik věcí, kterým věříme, že je dobré na ně pamatovat, když si někoho hledáte. Úplně na úvod chci říct jednu věc, co jsem říkal i minule, protože stejně byste se na to zeptali na konci v dotazech, tak čím dřív se k tomu dostaneme, tím lépe, protože se tím každý dřív nebo později zaobíráte. A to je otázka, jestli je hřích, když křesťan chodí s nekřesťanem. To, co na to řeknu, ta odpověď, tím nechci nikoho urazit, nechci nikoho... Siri. Aha, moje Siri. No. Takže tím, co k tomu řeknu, nechci nikoho urazit, nikoho ponížit, nechci si z nikoho dělat legraci a plně respektuju to, čemu vy osobně věříte.
pro mě osobně, když se bavíme o chození, o vztahu, tak pro mě dává smysl, když chodí křesťan s křesťanem a nekřesťan s nekřesťanem, popřípadě pokud věříte v něco jiného, tak s někým, kdo věří v něco jiného. A nemyslím si, že když křesťan chodí s nekřesťanem, že to je hřích, myslím si, že to je hloupost. A hned vysvětlím proč, ještě nevypínejte uši. Já jsem přesvědčen, že pokud je člověk křesťan a následuje Ježíše, takže je pro něho Bůh na prvním místě. Ježíš je pro něho na prvním místě, to, co mi Bůh řekne, že chce, abych udělal, tak bych to ideálně měl udělat. O tom docela hodně mluvili řečníci na hlavních programech. Ale pokud nejste křesťan a pokud nevěříte v Boha, tak pro vás není Bůh na prvním místě, ale v tom vztahu je ten druhý pro vás na prvním místě. To znamená, že máte toho druhého na prvním místě a chcete být pro něho na prvním místě, ale pro toho křesťana je Bůh na prvním místě. A v podstatě se to bude neustále být, neustále na to budete narážet. A bez ohledu na to, jak to může na začátku vypadat šťastně, tak mě takový život nedává smysl. Proto chci vám říct, pokud jste křesťané, jenom proto, že prostě věříte v Boha, že jste tak narodili, že to od vás čeká, ale nemyslíte to s Bohem vážně, prostě chcete si najít vztah s někým, kdo třeba křesťan není, v pořádku, to je vaše volba. Buďte v tom upřímní sami k sobě, odejděte klidně od Boha, řekněte, já v Boha přestávám věřit, prostě narodil jsem se v tom, ale nevěřím v to, chci úplně znova začít o Bohu přemýšlet. V takovém případě si myslím, že to bude úplně nejlepší, protože budete sami k sobě upřímní. A pokud byste potom za mnou přišli, řekli byste, já jsem odešel od Boha, chodím s někým nevěřícím, já bych s klidným svědomím vás oddal, přál bych vám, ať vám to vyjde, kdybych mohl oddávat a všechno takové kolem toho. Ale pokud jste křesťané a pokud tvrdíte, že máte Boha na prvním místě, prosím, ctěte to i v tom, že si budete jako tu druhou polovičku hledat někoho, kdo to má stejně. Protože jako sdílení životních hodnot, duchovního života, vztahu s Bohem, to je tak hluboká věc, že v tom vztahu potom z toho bude jenom trápení. Ublížíte sami sobě, ublížíte tomu druhému, budete navzájem prostě v některých věcech pokrytci. Takže prosím, buďte v tom upřímní. A pro mě je duchovní život natolik důležitý, že si nedokážu představit, že by Anička věřila v něco jiného, že bychom se nemohli o těchto věcech bavit. Protože mi to z hlediska evangelia, nasledování Ježíše nedává smysl. Nemyslím si, že pokud jste udělali nějakou takovou chybu, že vás Bůh za to bude trestat, nevěřím, že Bůh lidi trestá. Nemyslím si, že to nemůže dopadnout dobře, vždycky to může dopadnout dobře, ale vy to nemůžete nějak ovlivnit. Ale jsem přesvědčen, že pokud se rozhodujete jít do něčeho takového jít, tak to je jako rámec, kterým je správné přemýšlet. Myslím, že možná jednoduché, nebo pro mě jednoduché vždycky přemýšlet s nějakými příklady. Já si třeba představuju, že jdou dva lidi a jdou, dejme tomu z Havířova, o tam teď jsme, a jdou směrem na Prahu. A jeden jde do Prahy, má v hlavě, já jdu do Prahy, a druhý jde, já jdu do vesničky, která je 50 km severněji. A jdou částečně jako část cesty spolu, ale v nějakou dobu se musí odpojit, protože každý jde trošičku jinam a já věřím, že křesťané mají něco v hlavě, mají nějaký směr a stejně tak lidé, kteří v Boha nevěří anebo věří v nějakého jiného Boha, mají nějaký směr. A i když to možná ze začátku vypadá, že jdete spolu, tak každý směřujete někam trošku jinam. A někdy to může být jako 50 km, někdy to může být přes celou republiku, přes celý svět. A to mě třeba pomůže si to nějak představit trošku. Takže to bylo tak úvodem něco pozitivního. A teď k nějakým principům. Oni teda jsou docela duchovní, takže doufám, že to bude použitelné. Myslím, Ondra, tak to je takové duchovní. Že to je použitelné. Když si vybíráte někoho, s kým budete chodit, hledáte si partnera, co je pro mě důležité? Co bylo pro mě důležité u Aničky? Jedna věc byla, že je pro ní Bůh důležitější než já. To znamená, když bych v průběhu chození já přestal být křesťanem, tak jsem věděl, že Anička by se mnou rozešla a nevzala by si mě. A považuji, že to je tak v pořádku a věřím, že to bylo něco, co jsem na ní obdivoval a obdivuju. Že má Boha na prvním místě a stejně tak já mám Boha na prvním místě před Aničkou. Anička je na druhém. Na prvním mezi lidmi. OK, další věc, která byla pro mě strašně důležitá, je, že ten partner je zapojený v církvi. Že ne, že tam něco dělá, že v neděli tam rovná židle, ale že je zapojený ve skutečných, reálných vztazích s dalšími křesťany. Protože není nic horšího, než když spolu chodí dva lidé, teď spolu řešíte nějaký problém a ten druhý člověk prostě
nemá nikoho, s kým by se bavil osobně, nikoho, za kým by zašel, a tak si to všecko vylívá na toho druhého nebo to drží v sobě. Takže když jsem se díval na Aničku, tak jsem viděl, že má skutečné, reálné, zdravé vztahy s ženama, s ženami, ženama, ano, které jsou dál než ona, když bude mít se mnou nějaký problém, že za nima zajde, že se za to budou modlit a že ten vztah není jenom ženami, o možná, nás dvou. Možná to je ženami. Co to je, ženami nebo ženama? No tak vidíte, jsem tě špatně opravila. Tak nějakýma holkama, no. Holkami. S nějakýma zkušenějšíma holkami, no. Já jsem super překladatelka, že? Nevím ani, jak je správný pát. Strašně důležité pro mě bylo, a věřím, že by pro každého z vás mělo být, že tomu druhému člověku, když se na něho díváte, že mu záleží na ostatních lidech. Totiž, když je do vás ten druhý zamilovaný, tak samozřejmě, že se k vám chová hezky, protože je do vás zamilovaný. On to ani neovládá, to jsou jenom hormony. Jo? A on se prostě chová hezky automaticky. Ale když se podíváte na člověka, jak se chová k ostatním lidem, nejenom k vám, tak uvidíte, jak se bude chovat, až do vás třeba tolik zamilovaný za pár let nebude. Až budete mít nějaké problémy, budete pohádaní a on zrovna bude mít špatnou náladu. A u spousty lidí vidíte, že se najednou snaží být hodní, jenom když se do někoho zamilujou. A jinak jsou společensky totálně jako neschopní, nebo jak to říct. A to je strašně nezdravé a je to něco, co se dřív nebo později projeví. Takže já jsem si na Aničce strašně vážil toho, že jí záleželo jako na lidech okolo ní strašně moc, upřímně od srdce. A tudíž jsem ani nepoznal, že se jí třeba líbím, protože ona se chovala hezky ke všem. Jo. A máš ještě něco k tomu? Já můžu říct, co se mi líbilo na tobě. No, co se ti líbilo na mě, tak řekni. No. Jako toho je spousta, to, co už Ondra zmínil, jakože miluje Boha, miluje lidi, to bylo samozřejmě první věc, která se mi moc líbila na Ondrovi. A další věc, která byla, a to jako možná vyloženě pasuje do mého charakteru. Já jsem taková jako rozevlátá a velmi expresivní, když třeba jsem naštvaná, tak to všechno jako teče to ven a moc to smysl nedává, ale jako teče to všechno ven. A Ondra je hrozně stabilní, on je prostě kliděs. Ze začátku mi říkala, vypni ty emoce, to mě jako ještě víc nastartovalo, ale je prostě takový... Říkám, uklidni se, ona se ještě víc naštve, jo? No, a nemám na to co říct. Ale prostě Ondra je, jako je muž svého slova, což je jako doslova, že, doslova. Že to, co řekne, to on udělá. A já když jsem věděla, už v tom momentu, když mi řekl, že se mu líbím, jestli, on vlastně se mě nezeptal, jestli se mnou s ním chci chodit, protože on si myslel, že já nechci. Tak on řekl, no víš, ty se mi líbíš. A konec. A já jsem v tu chvíli věděla, protože on se mi taky líbil, a já jsem věděla, že jestli spolu začneme chodit, tak on bude stát za mnou. Ať už se jako bude dít cokoliv, ať už budu vědět, že jsem třeba něco pokazila, to se stává často, nebo že jsem řekla nějaké ošklivé věci, tak já jsem věděla, že on tam bude a věděla jsem, že on je prostě stabilita, že prostě je tam, ať už udělám cokoliv. A to je pro mě velmi takové jako posilující, když vím, že nevycouvá z toho stavu, že se nebojí závazku a je tam. Já to mi vždycky Anička říká, že ty mě nemáš rád pro to, jaká jsem, ale protože jsi se tak rozhodl, že mě budeš mít. No to nikdy, no. Co na tom špatného? Teď, když s někým chodíte, když už s někým chodíte a přemýšlíte, jak, kterým stylem ten vztah jde, jestli jako to nějak dál posunout nebo se rozejít. Takže máme tady několik principů. První princip je, nesahej na to, co sám nemáš. Někdy jim dochází postupně dobré. Ne, jedna věc, kterou si věříme, že je v chození ve vztahu strašně důležitá a která věřím, že prostě tak funguje, i když to přímo nenajdu černobíle napsané v Biblii a nedokážu to popsat, proč to tak je, tak to, že čistota vede k intimitě. Že pokud začnete fyzický vztah bez toho, že byste byli přátelé, tak je neskutečně těžké k tomu přátelství dojít. Prostě pak už vždycky přijdou ty hormony, už vidíte tělo toho druhého a v podstatě, když máte jazyk v krku toho druhého, tak se dost blbě povídá, jo? O tom, jak se má a jako co je zač. A
A já znám spoustu párů, které by měly docela šanci na dobrý vztah, ale tím, že ten vztah začali fyzicky, a to neznamená, že se spolu hned vyspali jako první večer, ale že prostě to převládlo nad tím přátelstvím, nad tím poznáváním se pozvolným, tak ten vztah potom byl odsouzen k záhubě. Že bez ohledu na to, co vám říkají hormony, tak to přátelství by vždycky mělo být první a na prvním místě. A pro nás to bylo jednodušší v tom, že my jsme byli přátelé 5 let, 6 let předtím, než jsme spolu začali chodit, takže to byla pro nás výhoda, ale považuji to za něco důležitého a klíčového, ať už se poznáte s kýmkoliv. Jo, že vlastně nejdřív kamarádi a potom, až se znáte dobře a až víte, co od druhého čekat, plus minus to nikdy nevíte, ale třeba ode mě Ondra nikdy neví, co čekat. Ale potom je mnohem jednodušší, kdyby mít vztah, který funguje, když nejdřív se znáte a potom až začínáte nějaký fyzický vztah, protože jak Ondra říkal, prostě už zpátky to nejde. První pusa je jenom jedna a už nikdy nebude další. A když se třeba potom rozejdete, což se občas stane a je to jako v pořádku, když dva lidi zjistí, že nejsou kompatibilní, tak je to naprosto v pořádku a doporučujeme se rozejít, když zjistí, že se to nedá jako nějak vyřešit. Ale ta první pusa, kterou člověk už dá, pokud teda ještě předtím nikoho nepolíbil, mně se třeba nestalo, já jsem předtím dala pusu klukům, ale někteří jiní možná ne. A v tom případě potom, jako kdybychom se rozešli, tak on už nebude mít první pusu. Bude mít první pusu s tou jinou holkou, ale už ne jako první pusu za celý život. A takže pokud pokud se poznáváte s někým tím, že prostě řekneš, hele, ty se mi trochu líbíš a chci zjistit, jestli se ti taky trochu líbím, tak nezajdem na něco a nepobavíme se, co vůbec jsme zač a takhle, tak to je podle mě ideální způsob začít takovýmhle způsobem. Nezačít ten vztah fyzicky, protože potom to přátelství prostě nedokáže už přijít, to už do toho nedokážete přinést. Jako mně se to několika v životě stalo, několikrát jsem to v životě viděl, prostě to nejde. Prostě čistota vede k intimitě. Jakmile tam na začátku začne ten vztah fyzicky, tak k té intimitě duševní je a emocionální je strašně těžké dojít. Je to jako mnohonásobně těžší a často je to nemožné. Ale jako dá se to. Pokud jste takovou chybu, nebo pokud jste to udělali, tak to neznamená, že už není cesta zpět, musíte se rozejít a konec šmitec. Jako dá se na tom pracovat a je to mnohem, mnohem těžší, než kdyby to bylo naopak. Ale tak vám nechcem úplně jako nějak to. Nechcem vám kazit náladu. No, dobře, další věc, která je strašně důležitá a podle mě jedna z nejklíčovějších a docela zanedbávaná ve vztahu, když s někým jdete do vztahu, tak jakoby charakter toho druhého člověka je ochota přijímat zpětnou vazbu, ochota nechat si poradit a ochota měnit se. A já nevím, proč to tak je, ale prostě my kluci nemáme rádi, když nám radí jiní kluci. Ještě víc nemáme rádi, když nám radí holky, ale jako já znám tolik párů a kdybych to podtrhnul, to se říkám, ale nemám jak. Já znám tolik párů, kde holka je nešťastná, protože kluk nechce předmanželské poradenství, kluk nechce si nechat poradit, kluk nechce uznat, že mají problém, on nechce jít za pastorem nebo za nějakým pastoračním pracovníkem se o tom promluvit, protože oni to prostě zvládnou. A to, naše chlapské ego tak často ničí spoustu vztahu, že prostě vidím vztah, kde ta holka toho kluka nechce opustit, protože ho má ráda, ale jenom ho chce nějak donutit k tomu, aby si nechal poradit, aby za někým zašel, aby něco změnil. A my kluci nejsme ochotní uznat, že jsme mimo, že jsme udělali chybu, že jsme to prostě podělali, že tady v tom jsme se rozhodli špatně a nenecháme si nikým do toho mluvit. Nemáme nikoho, komu bychom to řekli a to je něco, co ničí obrovské spousty vztahů a i spousta vztahů, které to vydrží, tak jsou zbytečně kvůli tomu roky nešťastné. Typický příklad, jeden známý psycholog, manželský poradce Pavel Raus, co se jmenuje, říkal typický scénář jeho manželské poradny. Přijde tam žena sama do manželské poradny a říká, můj chlap sedí doma, čumí na televizi, nebaví se se mnou, nechce nikam jet, nechce řešit problémy, co mám s ním dělat. On jí řekne, no tak těžko něco dělat, když on tu nepřijde, on to musí přijít, jako my ho tu nemůžeme dotáhnout, takže prostě když tu nepřijdete oba, tak vám nějak nemůžu pomoct. Za rok přijde chlap a říká, manželka mě utekla, co mám dělat? To je prostě typické chování chlapů, že problémy řešíme, až když si vůbec nevíme rady a když už je pozdě. Takže pro nás bylo strašně důležité v průběhu chození, že jsme měli předmanželské poradenství, že jsme měli lidi, se kterými každý zvlášť, se kterými jsme o tom vztahu mluvili. A pokud tady to nemáte, nebo pokud tady to ten druhý nemá a není ochoten přijmout,
tak bych byl v tom vztahu strašně moc opatrný. Dokonce bych řekl, pokud se jeden z toho páru odmítá s kýmkoliv scházet, tak je tam obrovská šance, že z toho budou velké problémy. Chceš něco dodat? Třeba jak si já rád nechám poradit a tak. Asi ne. A hodně se o tom píše i v knize Přísloví, že prostě ten, kdo si nenechá poradit, tak je hlupák. A my kluci se tak často chováme. A taky i holky, to není jako čistě klučičí věc. Holky to mají trošičku jinak, si myslím, že trošku jinak. To jako nebo já aspoň to mám, že navenek to je, kdyby beru všechno tu zpětnou vazbu, ale v hlavě si říkám, haha, já si to dělám podle svého stejně. A že jako to není, já se tím nechlubím, já nejsem za to ráda, ale stane se to, že prostě že já se jako přetvářím, umím přetvařovat teda, a řeknu jako OK, anebo se i snažím chvíli, ale pak to vzdám, nebo to. Takže si nemyslím, že to je jako čistě klučičí problém. Ale pokud u toho druhého vidíte, že jako není ochotný a nebere zpětnou vazbu, nechce se s někým scházet, protože to je prostě, že by někomu přiznal, že má problém, že není dokonalý a že vlastně především ostatníma chcou vidět, jsou vypadat, že dokonalý jsou, tak tam bývá velmi opatrná. Možná bych, jako dá se to vyřešit, můžete spolu mluvit o tom. Ale je to velmi těžké. A je to jeden ze syndromů křesťanů. My křesťané jsme naučeni, že prostě máme být v pohodě, že žádné problémy nedáme znát. Jo? Prostě nejtěžší to mají pastoři, kteří se každou neděli musí postavit před kazatelnu a předstírat, že mají dokonalý život. Možná jejich manželky to mají taky těžké. A jejich manželky taky, protože ty taky nemůžou říct, že třeba mají problémy. A tak my jsme zvyklí prostě to maskovat, že se to nějak vyřeší, že to nějak odejde a něco. A nejsme schopni se pokořit, přijít za někým, uznat chybu a říct, hele, já v tomhle nevím, jak dál. A to je vlastnost, která je natolik klíčová, prostě nechat si pomoct, nechat si poradit, nechat si jako od někoho říct, že jako bez toho podle mě není, člověk ani nemůže růst, protože pokud vám nikdo nenastaví zrcadlo, pokud nikdo vám nedá zpětnou vazbu, tak budete celý život stejní tvrdohlaví tupci. Nejhorší věc je pro mě, nebo obecně, zhromažďovat si kolem sebe lidi, kteří vám budou říkat jenom ty věci, které chcete slyšet. Kteří vám budou mazat med kolem huby, ale neřeknou vám, hej, ty máš tady problém, všim, že děláš toto a to není OK. Nebo jako, jak se ti vede v tomhle. A já si myslím, že to je velmi důležité mít kolem sebe lidi, ať už je to váš partner, ale může to být ještě lepší, když je to ještě někdo mimo. Když je to ještě někdo, kdo vás vidí třeba zvenku i s vaším partnerem nebo budoucím partnerem, tak to bych vám chtěla moc doporučit. To, co obvykle děláme v životě, co máme tendenci dělat, je to, co dělá Facebook. Jo? Že on vyfiltruje zájmy, které máme rádi, lidi, kteří mají podobné názory, lidi, kteří lajkují podobné věci a ty věci vám hodí na zeď. Takže nakonec postupem času tam vidíme jenom věci, které se nám líbí, lidi, se kterými souhlasíme, těm to lajkneme a takhle náš život jde dobrým směrem. A stejně tak jsme po pokušení ve vztazích. Prostě říct to jenom té kamarádce, která nám řekne, no jo, ty jsi ten chudáček, ty prostě toto. Ten kluk je debil, jo, a tak dále. A vždycky víte, která kamarádka vám potvrdí to, co chcete, aby vám řekla. A to nejsou opravdoví přátelé. Může to být jako kamarádky, ale to nejsou lidi, kteří jako chcou brousit váš charakter a chcou dobro pro vás. Takže výzva je najít si lidi, kteří vám budou říkat věci, které se vám nelíbí, ale které vás budou dávat vám výzvy a posouvat vás dál. A vřele to doporučuji. Nemyslím si, že bez toho jde mít šťastný vztah. OK, potom něco o předmanželském poradenství, můžeme říct, které bylo pro nás strašně důležité a takové to předmanželské poradenství, jako musíme se dvakrát sejít s pastorem, aby nás oddal, to úplně není to, co my myslíme. Jo. Aha, pro nás, my jsme se scházeli několik měsíců s jedním párem, přestože to pro nás nebylo úplně lehké, tak je to něco, co vřele doporučujeme. Najděte si pár, kterému věříte, který je pro vás v některých věcech vzorem a scházejte se s ním i klidně už v rámci chození, nemusí to být jako těsně před svatbou a klidně i po svatbě, protože ty problémy přijdou. Jo? Ano, skutečně se nemáte rádi nejvíc na světě ze všech lidí a skutečně se nemáte rádi tak moc, že ty problémy se nikdy neobjeví. Jako ty problémy přijdou a jenom na nás, jestli budeme zralí je řešit nebo nebudeme. Jak se říká, manželské poradně ještě v životě nebyl nikdy nikdo s manželskými problémy. Většinou tam byli dva lidé, kteří mají problémy se sebou, se svými charaktery a akorát se vzali a tím se to znásobilo. Takže všechny vaše nedostatky se v manželství jenom znásobí. Nebude to lehčí, nebude to snažší, ale bude to jenom těžší. To je pozbuzení, že?
My jsme takový pozitivní právě. No. Teď můžeme říct něco o společném duchovním životě, který je pro nás hodně důležitý, tak můžeš začít. Děkuji. Pro nás je to hrozně důležité mít, jako tím, že jsme křesťané a máme, rozhodli jsme se, že chceme mít Boha uprostřed našeho vztahu, že to chceme, aby to byl základní kámen, aby on byl důvod, proč děláme některé věci, které děláme, proč třeba já tady mluvím, i když nesnáším mluvit před lidma. A tak jsme si říkali, že chceme žít spolu, že chceme žít každý svůj duchovní život, chceme se sami modlit, sami číst Bibli, ale důležité pro nás je to dělat i společně, není OK to dělat jenom společně nebo jenom sám, že nejlepší je prostě oboje. A je to dobré pro nás, protože třeba když se modlíme, tak pro mě to jako hrozně intimní záležitost, že to je fakt jako, že člověk neměl by přikrašlovat slova, neměl by se snažit říkat věci tak jako hezky, ať z toho vyjde OK, ale říká před Bohem věci tak, jak jsou, a pro mě takové jako hodně odhalující a nemodlím se úplně s každým, protože pro mě to fakt osobní. A když se modlíme s Ondrou spolu, tak to mám moc ráda, že mám pocit, že společně jdeme za Bohem s těma věcma, se kterýma se třeba nevíme rady, s konflikty, nebo i třeba když se modlíme za naše kamarády, rodinu, tak je to pro mě hrozně posilující, když vím, že to můžeme dělat spolu a že se o těchto věcech i spolu můžeme bavit. A můžeme spolu číst Bibli, snažíme se, což je těžké s kazatelem, jsem chtěla jenom to chtěla říct, že on vždycky tam vidí věci, které já vůbec nevidím, tak si přijímám úplně blbá, ale... Vždycky, Aničce, já totiž jsem křesťanské rodiny, vyrostl jsem ve všech besídkách, co existovaly, takže vždycky znám, vím, co ty příběhy znamenají, kdo je která postava, odkud, tak vždycky Aničce vysvětluju. Máme to rádi všichni u nás doma. Jo, já si nedokážu bez společného duchovního života vztah představit. Pokud jste křesťané, tak je to obrovská přidaná hodnota. A teď nemyslím takové, že se spolu musíte každý den půl hodiny modlit a číst si spolu půl hodiny Bibli. My to jako neděláme každý den. Někdy prostě na to zapomenu, nebo se na to vykašlu, nebo se mi nechce. Ale snažíme se, aby to bylo něco, co z toho vztahu nevymizí, ale co v něm je. Navíc to docela pomáhá v řešení konfliktu, protože když jste naštvaní, tak se docela dost blbě modlí s tím druhým člověkem, nebo v té modlitbě to jde docela poznat. Anička, když se na mě zlobí, tak se modlí tak, abych to neslyšel. Jo, třeba... Jo. A... Třeba Bohu vyznávám ty věci, co dělám špatně, a já nechci, ať on neslyší to, co dělám špatně. No, já, no. Takže to pak... No. Jo, společný duchovní život. Takže to je něco, co jsme se na to připravovali už před svatbou, že jsme už předtím se spolu občas modlili, četli si Bibli, a obzvlášť po svatbě, protože věříme, že Bůh je centrem toho vztahu a že jako nemluvit o něm a nemluvit spolu s ním by zkrátka nedávalo smysl. Což mimochodem je také důvod, když s někým chodíte a už třeba jste před svatbou a ten druhý člověk se s vámi nechce modlit, nebo vy se s ním nechcete modlit, nebo číst si společně Bibli, tak tam je to velmi ožehavé a dala bych se na to velký pozor, protože znám pár párů, kteří před svatbou jako ten druhý nechtěl a oni si říkají, OK, to bude v pohodě po svatbě, už jako budeme jako víc blíž si a bude to super, ale ono se to nezmění. To jako ten člověk tohle má tak nastavené a po svatbě to nebude jiné. Ten člověk se nezmění jako od základu, že by začal úplně jinak přemýšlet. A možná jako časem se ty věci můžou měnit, ale jenom po nějaké jako diskuzi a po nějakých modlitbách a nějakém jako společném řešení. Ale samo od sebe se to nezmění. A je to fakt důležité. Pokud pro vás je Bůh důležitý a chcete ho mít ve vztahu, tak je důležité, aby ten druhý byl ochotný ty věci dělat s vámi. Nekompromisně. Super. Poslední věc, kterou bychom rádi zmínili, je řešení konfliktu, které se pořád učíme. A máme hodně příležitostí. Máme hodně příležitostí se to učit, protože vím, že tak nevypadá, ale my se taky občas hádáme. A pro mě jedna z největších věcí ve vztahu, kterou se učím a kterou se pořád učíme, je, že ve vztahu, na rozdíl od systematické teologie, to nefunguje tak, že jeden má pravdu a druhý se plete. Což je nejjednodušší vidění. Vždycky najít, kdo je problém, většinou to je ten druhý, no, a pak mu vysvětlit, proč se plete, proč je mimo, a já se modlím za to, aby to pochopil. A to je něco, co pro mě ve vztahu bylo strašně moc normální a co v každém vztahu přijde. A v podstatě většina našich hádek probíhá takhle. Jo? Anička třeba začne být zádumčivá, jo? To znamená, že nemluví. A mračí se na mě. Tak já se zeptám, co se děje? Ona řekne nic. Jo? Udělal jsem něco? Ne. Jo? Chceš mi něco říct? Ne. Jo? Tak já vypnu, jdu si dál hrát jakoby na počítači a
v podstatě ona měla možnost mi říct, kdyby něco vadilo, a to, že řekla, že ne, znamená, že ona má nějaký problém. Takže potom, když to pokračuje, tak já vezmu a modlím se za to, takže v hlavě si přehrávám celý uplynulý den, všechny věci, co jsem řekl, neřekl, všechno, co jsem udělal a neudělal, všechno si to přehraju ty dva dny zpátky a pak řeknu, Bože, s čistým svědomím, neudělal jsem nic špatného za posledních několik dnů, prosím, pomož Aničce s jejími hormony a ať pochopí, že já jsem tady v tom nevinně. Jo? To je můj postup, takový duchovní postup. Jakoby. Ještě já můžu říct něco? Andra si mě, já jsem naštvaná, něco se stane, já jsem naštvaná. Andra si přijde za mnou a řekne, stalo se něco? Ne. Udělal jsem něco? Ne. Ale já chci, ať on pokračuje v těch otázkách, protože mi nestačí dvě otázky. Ne? Já prostě potřebuji, aby to ze mě vytáhl, abych opravdu viděla, že mu na tom záleží. To je, možná to jako není úplně logické, ale já potřebuji, ať říká, není. Ale tak proč jsi tak smutná? Já to na tobě vidím, že se něco stalo. Něco tě trápí, co tě trápí a proč tě to trápí? Udělal jsem něco, co jsem udělal. A potřebuji, aby kdyby jsi vedle mě sedl a takhle jako mi vyjadřoval ten zájem a abych strašně viděla... Strašně vyčerpávající. Musím se ptát dvě otázky a já vím, že se to musím učit, že prostě mu řeknu, jo, tohle je problém, tohle se udělal špatně. Ale já prostě potřebuji vidět to, že ho to fakt zajímá. A když on se mě zeptá na dvěma otázkama, tak mám pocit, že mě ne, že ho to nezajímá. A mě to zajímá, ale ne tolik, abych se ptal pětkrát. Tak to byla jedna věc, kterou se pořád učíme, že potom, když ten problém otevřeme a když Anička přijde na to, třeba co jí vadí, tak... Co udělal špatně. Nebo co jsem udělal špatně, tak... Potom zjistím, že ta vina byla taky na mojí straně a že to, co jsme museli udělat, je to otevřít a mluvit o tom, což je často docela těžké, protože tam je prostě nějaký blok, buď jste z domácnosti, kde po sobě křičíte a neřeknete si vůbec, jako, co je za problém, anebo jste z domácnosti, kde spolu nemluvíte, když je nějaký problém. Takže to je něco, co se pořád učíme a co je strašně důležité pro mě, že není to tak, že jeden se plete a druhý má pravdu a že o to ve skutečnosti vůbec nejde. Že vůbec nejde o to při každém problému přijít na to, kdo je mimo, kdo je v hříchu a kdo je ten, kdo má pravdu. Ale jde o to, aby to posílilo ten vztah a aby i když spolu vůbec nesouhlasíme ani po tom konfliktu, tak aby to ten vztah upevnilo a abychom věděli, že se přesto máme rádi. A jakkoliv moc budete chtít, tak pořád, i když budete úplně spřízněné dušičky, tak furt budete muž a žena. A my to v hlavě máme trošku jinak každý. To asi, jestli znáte nějakou holku a jste kluk, jestli znáte nějakého kluka a jste holka, tak jste si to už někdy všimli v životě, že prostě přemýšlím trošku jinak. A většinu zranění, co mám od Ondry, nebo většinu věcí, který mě zranil, on ani tak nemyslel prostě. On prostě ty ponožky za sebou nechá, no, tak prostě nepřemýšlí nad tím. A já mám pocit, no jo, já jsem tady služka, já budu tady sbírat ponožky a to bude můj úkol. A to je prostě úplně jiné. A já říkám, já to od tebe nečekám, že to budeš sbírat, já čekám, že to zůstane na zemi. Já jako... Já jako nemám čas na takové věci přemýšlet, jako jsou ponožky. Jo? Já mám důležitější věci v životě, ale... Pak ty méně důležité dělám já právě. To se říká, že manželství je psychologický vztah. Že jeden je psycho a druhý je logický. Já si srandu. No. To bude asi jediné, co si budete pamatovat. Ty nevíš, že tleskají mě, že to s tebou zvládám, ale víš? No. Ne, to... Já no. Ne, ta logika často nestačí, protože vztah není logická věc. Že? Nikdo se nebere z rozumu, ale bereme se kvůli tomu, že toho druhou milujeme. OK, poslední věc. Pokud se budete někoho brát, mějte společný bankovní účet, ke kterému máte oba dva kartu. Není to v Biblii, protože účty neměli, ale ušetří vám to spoustu trápení. Ne, to myslím vážně. Udějte si společný bankovní účet, ke kterému mějte oba kartu. Tak na závěr, no. OK. Máte nějaké dotazy? Třeba jestli jsme něco řekli nejasně, nebo... Špatně. Špatně, ne, to ne. Aha. Thank you.
chceš? Určitě to může být pravda. Známe páry, i u nás ve sboru jsou jedni, kteří spolu chodili. Ona byla křesťanka, on nebyl křesťan, dokonce se vzali. A teďkom jsou skvělí vedoucí u nás ve sboru, u nás v církvi. Ale teďkom zpětně říkají, že toho litují, že to tak udělali. Že by byli radši, kdyby to bylo trošku jinak. Kdyby spolu začali chodit, až když jsou křesťané. Protože já si myslím, že jako ono se to, dá se to, že se to povede, ale nikdy nevíš. Nemáš 100% pravděpodobnost, že se to stane, že to dopadne dobře. Spíš naopak, častěji to dopadá naopak. Častěji ten jeden člověk, který je křesťan, odejde od Boha. Nebo tak aspoň já teda, co znám páry, tak pár se jim to povedlo a díky Bohu za to a jsem fakt šťastná za ně. Ale zbytek jsou pryč, protože... Já neznám vůbec žádný pár, kde by skončili jako oba dva křesťané a nelitovali by toho začátku. Jakoby neznám, jsem se nikdy s tím nesetkal. Pokud někoho takového znáte, možná máte výjimku, ale nikdy neznám pár, kde spolu začali chodit jako křesťan, nekřesťan, skončili jako oba dva křesťané v manželství a nelitovali by toho. Jako nikoho takového jsem se s nikým takovým nesetkal, ale setkal jsem se všemi ostatními různými kombinacemi. Takže a čistě moje přesvědčení je, že pokud Bůh chce někoho spasit a zachránit, tak to dělá on svojí silou a nepotřebuje k tomu mě. Takže to je to samé, když třeba teď by za mnou přišla nějaká holka, jestli bychom se mohli sami někde modlit, že se chce zeptat na něco ohledně Boha, tak já jí řeknu, hele, já s tebou sám nikam se zavřít nepůjdu, protože jsem ženatý a můžu ti pomoct najít někoho jiného, ale prostě budu důvěřovat Bohu, že Bůh se o to postará a že já nemusím jít do něčeho, co nepovažuji za správné. Takže je to srozumitelné, to jsem řekl? Případ, ale... To se stává, za mnou pořád chodí holky, vždycky se jsou modlit. Ne. Ne, takže pro mě to je hodně o tom, že nikdy nevím, jak to dopadne a ten risk je tak velký, že prostě to není na mě ta zodpovědnost za to, aby ten člověk se stal křesťanem. Já to nikdy nemůžu ovlivnit a vždycky to je jenom na Bohu, jak to udělá. No. My jsme neprožili. My jsme neprožili žádné jakoby oficiální pověření od Boha, že se máme vzít. A co to hlubice, která se snesla, když jsme se dělali? Hlubici máš na ruce. No. Jako zatím jsme spolu rok šťastní, takže asi v pohodě. A tím, že si nemyslím, že existuje nějaký jeden pravý člověk, tak si nemyslím, že Bůh musí všecko směrovat a říct teď choď s tím, teď se rozjedi s tím, teď si vezmi toho. Takže já jsem přesvědčen, že Bůh nám dal rozum a taky do určité míry chce, aby to jako bylo pro nás trošku napínavé. Já jsem se třeba vyloženě modlil za to, abych nevěděl, koho si vezmu, protože jsem chtěl, ať to je trošku překvapení a napětí v tom životě. A nevěděl, my jsme nevěděli. No, tak 15 minut předtím, než jsme spolu začali chodit, jsme nevěděli, že spolu začneme chodit. Jsme vůbec netušili, ale jak jsme začali, tak jsme věděli, že se chceme vzít. Já asi půl hodiny potom začal říkat, no tak kdy ta svatba? To si nepamatuju. Takže pro mě to není o tom, že by byl jeden správný čas a jeden správný člověk, ale je to o tom, že prostě žiju život a pak někdo přijde. Jako pokud vidíš některé z těch věcí, o kterých jsme mluvili a určitě existuje ještě další a vidíš, že je na tom člověku a on má třeba o tebe zájem, tak vidíš, že třeba ještě ten čas není. Jo? Nebo to není ten člověk, se kterým bys měla investovat, nebo do kterého bys ten čas měla investovat. Protože každý vztah, ve kterém jsme, a i když se jako rozejdem, tak je to lepší, než kdybychom spolu pokračovali a nefungovalo to. Je lepší se rozejít, ale stejně to z nás něco vezme. Jako je to kus nás, investujeme do těch vztahů každého, který máme, proto je jednodušší mít třeba jeden vztah. Je to jako jednodušší. Je to Takže já jsem třeba zastáncem toho, že je dobré být svobodný, pracovat na sobě, protože svoboda je mnohem jednodušší, než být ve vztahu. A jakmile přijde někdo, kdo bude tak pro tebe tak vzácný, že bude stát za to se pro něj té svobody vzdát, tak prostě to buď poznáš, nebo to prostě zkusíš a budeš s Bohem nějak za to modlit. Takže pro mě to je o tom, že se jednou objeví někdo, kdo bude natolik vzácný, že bude stát za to se vzdát té svobody. Pro tebe. A co jsi ještě říkala? Bylo to něco moudrého. Něco moudrého jsi říkala, no. Okay.
Na náš co? Je dobrá, je to dobrý. Na naší sexualitu teď po svatbě? Počkej, tu máme sestru Ondry, to nefér. A je dneska 18, takže... Takže dnes takže už může poslouchat. Takže. A co konkrétně ohledně toho? Jako já znám, ne, jako na rovinu, jako já znám lidi, co se třeba při sexu modlí, ale my úplně nejsme ten typ. A... Většinou ne, no. A my se něm modlím, aby se to povedlo. No, Takže... Máme teprve rok po svatbě, co čekáte? Ne, my to asi nějak bezprostředně nespojujeme s něčím duchovním, a nemyslíme si, že to je špatně, ale jako prožíváme to tak, že jako jsme za to Bohu vděční, jakoby za náš vztah i za jakoby naši sexualitu, ale jako přímo bezprostředně to nespojujeme s něčím duchovním. Aspoň já teda ne. To nevíš, ale co já. Asi jako jsme vděční Bohu za sex, že existuje, že ho dal do manželství a že jako můžem se mít rádi, jak to... A podle nás je v pořádku všechno, na čem se ti dva lidé dohodnou, že oba dva, že se jim to líbí. No. Jako dokud to není neúctivé vůči tomu druhému, nebo mu to nevadí, tak kdybychom oba jako souhlasili s něčím, tak si myslím, že to je OK. Jako... Jako já, jako v Bibli v Novém zákoně se popisuje jakoby tělesnost versus duchovnost, ale pro mě, jako tam se mluví o hříšné tělesnosti, to znamená o jako špatných věcech, ale pro mě tělesnost jakoby správná není nijak proti duchovním věcem, pro mě to není v kontrastu ani jakoby proti něčemu a stejně tak jako se nemodlím, když, nevím, doma opravuju něco na počítači, tak prostě pro mě to, ne, že by se to Boha netýkalo a ne, že bych ho neměl v centru toho, ale prostě je to věc, která zrovna duchovní není, přestože jako Ježíš je v centru všeho, co dělám, tak pro mě to není bezprostředně v mojí mysli spojené, že se u každé činnosti modlím a u každé to jakoby dávám Bohu, ale spíš se to snažím dávat Bohu obecně, jako třeba za celý den nebo takhle. Takže pro mě osobně ta tělesnost, to, že jsme jenom spolu a nedáváme to při tom Bohu, není, že bychom z toho Boha vynechávali, ale zkrátka to je něco prostě, nevím, jak říct, jiného, nebo... Každému asi vyhovuje něco jiného, někdo je jako víc, nechci říct duchovně založený, ale někdo víc jako přemýšlí takhle, někdo víc přemýšlí takhle a já si myslím, že jako dokud ti lidi ví, že to je dar od Boha a že to je něco, co od něj dostali a není to prostě něco, co, nevím, prostě si sami vymysleli, tak si myslím, že dokud oni jako souhlasí v tom a nedělají něco, co tomu druhému vadí, jako i v těch modlitbách při sexu nebo tak, tak si myslím, že to je jako čistě na té domluvě těch lidí. To my neděláme. Ale když to někdo dělá, tak OK, on to nebá. Děkujem. Super, máte nějakou další otázečku? Hmm.
Jo, jo, takže otázka je ohledně vztahu na dálku. A já si nemyslím, že to musí být problém. Já znám lidi, kteří spolu měli vztah na dálku, viděli se málo kdy a teď jsou spolu šťastně ženatí. Takže pro mě to není překážka, jenom akorát ti dva to musí zvládnout. No. Jako je to těžší, si myslím, v některých věcech než klasický vztah. V některých lehčí, zase nezačne ten člověk tak rychle lézt na nervy, ale v některých mám zkušenosti nějaké, ale zase je to jako mnohem těžší v některých věcech. Ale dá se to, známe vztahy, které fungují na dálku. Doporučený věkový rozdíl? 3 roky nejlépe, jak máme my. Ne. Někde statisticky vyšlo, že nejšťastnější manželství jsou ty, kde je, myslím, chlap o 5 let starší. Že máme smůlu, no. Ne, podle nás věkový rozdíl asi neměl by být víc než 40 let, ale ne, asi tady to nechcem nějak kategorizovat, protože no. Známe všechno možné a funguje to. Může to fungovat. Jo, většinou tím, že klukům všechno dochází později, tak pokud třeba chodí, teď se nechci nikoho dotknout, pokud třeba jakoby chodíte jako 16-letý kluk třeba s 20-letou holkou, tak je docela šance, že ta holka bude v plnověcech prostě popředu a bude to jakoby nepoměr v tom vztahu, když holky jsou někdy celý život popředu, že v některých věcech. Právě, no, to je takový těžké. A takže spíš se, čím starší lidé jsou, tím více ty rozdíly jakoby zmenšujou a pak už to je v podstatě jedno. Jde o to, abyste nějak zhruba stejně umřeli, aby tomu druhému nebylo smutno. A. Aha. To je super. To je úplně, to jsme to stejně dělali, a Ondro to vždycky zapomenu, totiž když se stane nějaký konflikt. Totiž je každý den jiný manuál, jo? Každý den. Vždycky tleskat, když řekne něco o mě, ošklivé. To se, to ne, chápu, já říkám já pěkné věci o tobě. Ne, to se říká, to je takový vtip, že, já to nebudu říkat, dobře. Řekni to, který? Ne, že u křesťanů, že křesťané se neochuzují tím, že mají celý život jenom jednoho partnera, protože stejně mají každý den jinou ženu, že? Takže, no. No, co jsi chtěla říct? Ne, že jsem chtěla říct, jo, že jsem to Ondrovi říkala, a on vždycky zapomněl, že chce všechno hned řešit, no, to je jedno. No, já to vždycky, ale to je dobrý podnět, no, napsat manuál. A ještě někdo to. Ano. Tam ještě byl dotaz a potom? Aha. Já v tom asi nevidím vůbec žádný problém. Si záleží, jaká církev to je. Pokud je to třeba katolík a pardon? Co říkal někdo? Ne, nic? Okay. Protestant třeba? To jste říkali možná. A tak si myslím, že tam... Tam můžou být některé hodnoty jiné, jo, ale často výchova je různá i ve stejné církvi. Jo, a každý sbor od sboru, jako i ve stejné denominaci, má často úplně jakoby rozdílné důrazy. Takže podle mě já v tom nevidím vůbec žádný problém, jenom se musí dohodnout, kam budou chodit a stal bych za tím, že by měli potom společně, jakmile se vezmou, chodit do jedné stejné církve. Jo. Jako věřím, že to může být těžké, ale já věřím, že dva lidi dospělí se jsou schopní domluvit. Teda měli by být schopni se domluvit. Jako pokud se jejich názory budou lišit v takových základních doktrinálních věcech, jako třeba kdo to je Ježíš a tak, tak tam už
to je jakoby napováženou, ale jinak je to hodně o kompromisech a o jako, že tomu druhému ustoupím, že prostě sice to není podle mého vkusu, ale budu třeba do té církve chodit. Já vím, že dříve bylo takový standard, že většinou se chodilo tam, kde kluk chodil, že se prostě přistoupilo na tam, kde chodil kluk do církve, a dneska to je asi jedno, že lidi se stejně pořád stěhujou a můžete mít tu druhou církev lepší. Takže my s tom nevidíme problém, pokud vyloženě ty základní hodnoty v těch lidí nejsou úplně rozdílné. No. Je tady nikdo se ptal. Jako, já znám lidi, kteří spolu začali chodit v 16 a jsou šťastně ženatí. Pak znám lidi, kterým je 30 nebo 40 a ti nejsou schopni šťastného vztahu, no, protože prostě jsou to truhly. No. A, takže jako pro mě to je natolik individuální věc, že já si nemyslím, že existuje nějaký správný věk, a podle mě v církvi, kde se to kategorizuje a kde se k tomu říká, takhle by to mělo být, takhle by to nemělo být, to může docela omezovat i jako boží plán s těmi lidmi. Takže já jsem určitě proto, ať lidi radši počkají, než aby udělali nějaké chyby. A na druhou stranu, pokud někoho najdete a jako ten vztah zvládnete, jste na to zralí, tak nemám vůbec jako problém s tím, když spolu lidi začnou chodit brzo a vezmou se brzo. Protože oboje má svoje výhody, nevýhody. Znám lidi, kteří se vzali brzo a litovali toho, že se tak brzo vzali, přestože jsou spolu šťastní, ale jako vždycky něčeho budete litovat v životě. Hlavně jako jde o to umět si užívat to, co zrovna máte a to, co jste si vybrali, a ne pořád jenom litovat a chtít být někým jiným. Takže podle mě by se to ne, jako podle mě tam neexistuje žádná taková ta, ale je to jenom o tom, jak je člověk zralý. Někteří jsou jako ready v 16, 15, někteří ve 25. Asi jako to pak na vlastní uvážení vidíš sám do sebe, nebo ten člověk vidí sám do sebe a vidí, jako jestli je ochoten vzdát se spousty věcí pro jednoho člověka. Jak jsem Aničku požádal o ruku? Tak bylo to ve Versailles ve Francii, v Paříži, to někde u Paříže. No. A tak my jsme našli nějaké letenky ve slevě, tak jsme si tam jeli na víkend, když jsme spolu chodili, domluvili jsme si pokoje zvlášť oddělené, což bylo docela těžké, jelikož prodražilo se to. to trochu se to prodražilo. A pak jsme si domluvili výlet do Versailles, já už jsem jako předem měl domluvený prstínek, takže jsem pak Aničku vzal na nějakou louku, kde nejsou lidi, někde stranou, protože tam jsou hromady turistů, kteří fotí každý šuter, tak jsme šli někam stranou. A pak jsem mi říkal, ať si stoupne, jakože budeme mít piknik. Pak jsem mi říkal, stoupni si. Piknik, byl tam čus a medvíci gumový. No, no. A říká mi, stoupni si, ona, ne, mě bolí nohy. Já jsem si myslela, že já nevím proč, můžu do toho vstoupit? Ano. Nevadí? Já jsem si myslela, že mě chce změřit. V tu chvíli říká, se stoupnu, mě bude měřit, proč by mě chtěl měřit, já mu řeknu, kolik měřím, nepotřebuji si stavat. Já nevím, proč jsem to myslela. No a pak jsem si kleknul, tak to už poznala. Pak se zeptal, klečím na správném koleni, a překlekl si. A pak šel za zpátky. To si nepamatuju. A ne, to si fakt vůbec nepamatuju. A pak jsem jí dal teda prstínek a ona řekla jo. A ano. Mně vůbec nešlo mluvit, já jsem byla úplně za to. Je to. Takhle jsem to, a pak až to šlo za chvilku. Že bylo to těžké jako zjistit od nějaké kamarádky správnou velikost, stejně jsem nakonec koupil příliš velký, ale to je lepší než příliš malý, protože příliš malý na ten prst nedáte. A takže tak. Rozvést to s tím bankovním účtem? Jo, aha. Jako, já si myslím, že z toho odděleného, že pokud, si myslím, že z toho odděleného účtu může vzejít plno jakoby komplikací a problémů a hádek kvůli penězům, a že to je prostě zbytečné,
je zbytečné se prostě jako manžele hádat kvůli penězům a že mnohem lepší je se tomu vyvarovat a mít peníze společně. My třeba máme víc účtů, protože kdybych, já mám panickou hruzu z toho, že se mi pokazí platební karta, takže mám tři účty mám. A takže mám tři karty. A kdyby se mi nějaká karta pokazila, ale používáme společný účet a jako neříkám, že to je jediný správný způsob a něco jiného je hřích, ale věřím, že se tím člověk vyvaruje spousty problémů, protože jakmile jeden chce víc šetřit, jeden víc utrácet, tak někdo to dělá tak, že si každý pošle svou výplatu na svůj účet a dělá si s tím, co chce, ale nám se líbí to, že i společně se vlastně o těch penězích bavíme, že to máme jakoby společně něco, co spravujeme a můžeme se rozhodnout, za co utratíme, za co ne, takže my jsme tak jako víc v tom společně, než abychom si každý jakoby utráceli a šudlali za svoje. Takže nám to takhle vyhovuje a každému to doporučuju, ale pokud to tak nebudete dělat tak, a nebudete mít problémy, tak jste požehnaní lidé. I slečna v černém byla. Děkuji. Takže dotazy, jaké jsou klíčové místa, kde můžou nastat v prvním roce třeba manželství problémy? Chceš říct? Jo. Už budeme muset končit, že? Ale už přitahujem. Kdybyste někdo, nestýďte se normálně vstát a odejít. Úplně v pohodě, kdybyste chtěli. Tak asi, chceš říct, začít nebo já? Tak klidně můžeš ty. Tak pro nás asi jedno z klíčových míst bylo to, že my oba dva pracujeme z domu hodně a pro mě jako pro chlapa, já prostě, když jsme oba dva doma, tak to znamená, že jsem s Aničkou trávím čas. Jo? Když jsme ve stejném pokoji, tak prostě, že jsme spolu. A pak jsem zjistila, že Anička třeba trpí deficitem toho, že spolu vůbec netrávíme čas. A takže jsem si musel jsem se naučit rozvrhnout si a oddělit si čas, jako když jsme spolu, kdy prostě někam jdeme, a čas pracovní, kdy prostě sice jsme oba dva v obyváku a i spolu mluvíme, ale není to rande z nějakého důvodu. Jsme si normálně stanovili, prostě jakože dvakrát, pokusíme se dvakrát týdně spolu být někdy večer nebo někam jako někdy někam zajít, jako nebýt doma, prostě někam pryč, běhat, něco, sportovat, cokoliv. Takže jakoby priority ohledně společně tráveného času. No. Mm. A potom určitě považujem za důležité si najít nějaké společné koníčky a mít nějaké společné koníčky, prostě něco, co vás bude bavit spolu dělat. A potom taky přístup k rodinám, jak často navštěvovat kterou rodinu a takhle. To taky je docela, asi se o tom musím mluvit. A si uvědomovat, že ten jakože je ze své rodiny. Že tam, kde vyrostl, že je to hrozně, jako třeba Ondru, že ho to hodně ovlivňuje a že to, jak se chová, je často to, co viděl ve své rodině. A že to jsou třeba pozitivní důvody. Věci. Pozitivní všechny. Že to je pro mě třeba důležité si uvědomovat, že on je z jiného prostředí než já, protože my tam děláme všechno úplně jinak. Moje nekřesťanská rodina, jeho křesťanská. Dobře, asi by se dalo odpovědět podrobněji, ale už nemáme čas, se omlouvám. Kdybyste chtěli ještě něco krát. Ještě, tak klidně můžete za náma potom přijít. Už přetahujem, nebo máš ještě krátkou otázku? Nebo? Tak můžeme to třeba tak potom. Tak můžeme to osobně potom? Jo, dobře, tak já se ještě jenom rychle za nás pomodlím a pustím vás, omlouvám se za, že přetahuju, to nemám rád, když to dělám. Ježíši, děkuji ti moc za to, že jsi všechny z nás stvořil k tomu, že se nám líbí druhé pohlaví a že chceme žít ve vztahu. Tak tě moc prosím za to, aby si nám dával do toho pokoru a moudrost, abychom zbytečně si neublížili, abychom neublížili druhým lidem, ale abychom naopak byli tomu druhému, koho si hledáme nebo koho jsme našli, abychom mu byli požehnáním. Prosím tě moc za pokoru a ochotu si nechat do toho mluvit, nechat si poradit a prosím tě za to, aby si odstraňoval naše ego v tom ve vztazích, když si myslíme, že všechno zvládneme sami. Děkuji ti za to, že jsi v tom s námi, že nás netrestáš za to, co děláme špatně. Amen.
Kdybyste cokoliv měli, tak můžete za poradci. Pardon. Pokud byste někdo chtěli jít s čímkoliv takovým za poradci, moc vám to doporučujeme, jsou to super zkušení lidé, vůbec se nebojte za nimi zajít.